To jsi opravdu takhle na začátku měl? Plat 15 tisíc a do toho dluhy 40 nebo 60? No, ty dluhy byly víc, ty dluhy byly přes milion, ale ty splátky měly být tak 40 až 60 tisíc, jo, takže jsem to lepil, kde se dalo. Spíš jsem to nezvládal, jo, že někde jsem měl dluhy a pak jsem měl třeba živnosták a měl jsem zase dluhy na zdravotním, sociálním, takže to byl takový ten jako krysý závod, takový to prostě, když nemáš jako z čeho brát, tak se blbě splácí, jo. Takže jsem dělal opatření stylu, že vlastně jsem byl hlášený jako ten bezdomovec, měl jsem tady PO Box v Praze několik let, takže ten byl vlastně v Jindřišský, tam, kde je centrální pošta. Tam jsem se pak dostal i takovým dobrým kamarádem s jednou pošťačkou, která mi říkala, ty už to máte jako splacený, už vám dlouho nic nepřišlo, to je super, jako jste jeden z mála, který se takhle k tomu postaví, tak to bylo pro mě opravdu hodně. A vím, že jsem tam vždycky chodil jako do toho PO Boxu a chtěl jsem jako zvracet vyloženě, protože jsem tam měl třeba 10-15 exekucí. Už si čekal, co to zase bude. Pokaždý, jako vždycky mě začal takový tlak prostě a bylo to opravdu nepříjemný, prostě 10-15 dopisů a všechno ten zelený pruh prostě a urgentní a exekuce vlastně za všechno, co šlo úplně skoro. Jak se z toho teda dostal? Hele, dostal jsem se z toho tak, že jsem na sebe musel neuvěřitelně makat, tak abych začal vydělávat nějaké slušné peníze. Z části mi s tím pomohla i moje současná manželka, která mi pomohla doplatit nějakých třeba, nevím, něco, co měla našetřeného, jako nižší řádky 10 000. No ale jinak jsem to klasicky splácel, no, takže jsem musel vydělávat hodně a chodil jsem třeba i na brigádu navíc a všechno šlo pryč. Já jsem měl vlastně v té anonci nějaký plat, to bylo někde ke 30 000, i s nějakými bonusy za víkendy a tak dále. A já jsem bral vlastně 8 000 soudů. To byla vlastně ta minimální mzda. Takže potom děláš taky opatření, že jo? Protože máš nervy, tak jako musíš kouřit, nebo já jsem jako kouřil, takže nekouříš normální cigára, ale kouříš balený. Jídlo nám dávala třeba Zdeňka, což je tchýně, protože vlastně dělala v řeznictví, tak nám jako výhodně zdávala třeba maso. A navenek se musel tvářit, jako, že si... Že jsi úspěšný a že je všechno v pohodě, že je všechno OK. Jak dlouho trvalo tohleto období? Jsi říkal 7 let? 9. 9 let? Vlastně ještě v Portě trvalo chvilku. No, v Portě jsem, abych se k tomu vrátil, tak vlastně po té anonci jsem se rozmýšlel, co dál budu dělat. Jo? No a přečetl jsem si ten článek od těch makléřích, že je to super, tak mě to jako bavilo, tak jsem byl na pár pohovorech v Century, v Remaxu, všude, ale nebavilo mě, nebo zdála se mi zvláštní představa toho, že bych tam měl platit nějaký židlovní, nebo nějaký peníze za to, abych někde mohl být a vydělával někomu peníze. Úplně mi to tak jako se příčilo, říkám, tak já vám tady dám své zkušenosti, svý know-how, svůj čas a ještě vám toto budu platit a vy mě ještě budete dávat jenom část v provize. Až vlastně tohle se mi nelíbilo, na to jsem nepřistoupil nikde. Ano, samozřejmě tě všude vezmou, protože ty kritéria jsou úplně vysoký. Až jsem vlastně narazil na Portu Reality v té době ještě. A tam to židlovný nebylo, tam to bylo o tom prostě ukaž, co umíš, že máš z toho fíčko, jako svoje provize z provize. No a nastoupil jsem tam teda, bez vlastně žádného fixního platu. Si pamatuju, že jsem začínal na pronájmech, hnedka první den jsem tam nastoupil na 9, dostal jsem nějaké školení, prostě tohle je Porta, tohle jsou reality, tady máš telefon, tohle je, v té době to byl Octopus, že jo, Octopus? Na monitoring vlastně interce ze všech realitních serverů a tam volej a naber si nemovitost. Říkám OK, ve 2 hodiny už jsem měl nabraných 12 bytů. 12 bytů si nabral. Jo, tam se objevila jako poprvé jsem se jako uvědomil. Tam jsi zjistil, že máš talent na to telefonování? Jo, já říkám, že to je moje superschopnost. Opravdu jo, protože to opravdu jde. Je to zajímavé. To nám musíš někdy ukázat, jak to děláš. No, určitě rád ukážu. Musím vymyslet jak. Můžu to volat nějakému majiteli. No. A vlastně byl jsem na pronájmech a jestli jsi dělal někdy pronájmy. Dělal, začínal jsem tak. Šílenost, první půl rok. Když bych do toho životě nešel, prostě ráno nabíráš, odpoledne fotíš, večer chodíš na prohlídky. A takhle vlastně pondělí až neděle, já jsem poprvé vydělal až někdy po 3 měsících a o víkendu jsem musel stavit lešení, abych měl nějaký peníze. No. takže tak. Já jsem v nabídce měl zhruba 80 bytů a vlastně majitel společnosti, jeden ze společníků, Marek Bartes, si toho asi všiml, že dobře nabírám,
tak mi dal nabídku, ať dodělat vyloženě pod něj do investičního týmu. Tam vlastně začala moje kariéra. Nejdřív jsem udělal asistenta, pak jsem byl asi klasický makléř chvilku a až postupně jakoby z toho náboráře klasického jsem vlastně se vyprofiloval do ředitele akvizic a marketingu v nově založené společnosti Porta Invest, kde jsem měl na starosti vlastně taky kompletní rebrand, že jsem dělal logo s marketingovou agenturou, web, mám na starosti veškeré marketingové aktivity společnosti, takže všechno jakoby, když najdeš tu společnost, tak většinou narazíš jakoby první na mě. Já jsem vždycky u toho vstupu. Já říkám, že navazuju nové obchodní a strategické příležitosti. To si myslím, že je taková pěkná formulka, která tomu sedí. No. Jak teda vypadá tvoje aktuální pozice teď v Porta Invest? Co děláš, nebo jakým způsobem jako získáváte ten biznis, nebo jak získáváš ten biznis pro firmu? Navštiv stránku realitniinvestoři.cz a staň se součástí komunity, která ti pomůže na cestě za tvým výdělečným investováním. Nebudeš na to sám. www.realitniinvestoři.cz